Ne, my jsme momentálně nasedli do klasického starého londýnského taxíku, do toho starého typical old London taxi a jdeme na hotel, že jo? V pořádku. Jak ti stojí? Dobře. Já slyšel jsem, že konečně vypadá jak člověk. A mluvím s Ondrou Albrechtem z rádia. No. Já vím, no, XXL je big for, small for ně. Ano. Jo, ok. My zrovna mi volají z rádia s publikum, tak jako musíme to za chvilku vyřídit. Dejte mi kuličku. Vážení přátelé, Londýn is calling, tady jsme. Ano. Velice dobře, dáš si něco? To ví, že jo. Ano. Tak, v Londýně jsem proto, že zítra 8. ledna hraju ve dvou klubech. Od 10 do půlnoci hraju v klubu White House. To je velice krásný klub, asi pro 800 lidí, na takové dvě patra, je takové stav, už jsem tam hrál dvakrát. A potom od jedné přejíždíme a od 1 hodiny do 3 hraju v Pače v Londýně, na 9. narozeninách of Pača, nebo teda Pači. A což je teda úžasná událost, protože já jsem samozřejmě happy za to, že mi pozvali, protože Pača, víme všichni, co Pača znamená. A takže se mi pozvali na tady tuhle party. No a teď momentálně jsme s Michalem a s Romanem. Michala znáte ještě večka všichni, že jo, samozřejmě. Nosí vám tam zákusky a uplácí vás. Hlavně holky pod 15 let. Ano, rektální ampinista. A je tady s náma Jeroný, Roman Fojtík, taky Osborne Zlín, jak se říká na rozhodu ve Zlíně. A jedeme momentálně klasickým starým taxíkem z Londýna, takovým tím klasickým old, typical old London taxi. Ano, black, ano, samozřejmě. A předpokládám, že nás neokrade ten řidič, protože vypadá seriózně. Není tak u nás, že se musíte bát. Takže myslím si, že to bude momentálně. Jedeme po, nespomínám si, jak se to jmenuje, je to taková ta hlavní street a před náma je ten, jak bydlí, Alžběta. Před Buckinghamem. Ano. No a ne, pozor, jako to teďka nekecám, vy mi znáte oba, že nekecám. Volá mi královna, jako Alžběta, říká mi, prosím tě, hlavně přijďte na čaj v 4:55. Já říkám, ano, říkám, hele, nezlob se, mi v 5 nemůžem, ale můžem v 6. Ona říkala, že už bude vychládný, no tak nevím, no doufám, že, já jsem říkal, že se budeme snažit to stínout na čas. Ano. Je to domluvené, je to zařízené, mohlo by to být i v pondělí, jelikož my v sobotu odehrajeme party, předpokládám, že v neděli se dáme dokupy a v pondělí máme objednané zabukované studio a všichni budeme se sejdem ve studiu, možná dneska na večeři se ještě domluvíme s Alanem X, to je taky producent a DJ, a s Peytonem, to je celosvětově uznávaný zpěvák, že by šel s náma, takže by nás tam bylo asi 7 v tom studiu a že bychom vytvořili skladbu a klidně z toho studia můžeme udělat přímý vstup do rádia a můžete si povykládat se všema ve své podstatě. Což jsou samozřejmě superstar DJ z celého světa a zpěváci, takže ono to má opravdu nějakou váhu a vymysleli jsme název tady pro tuto to seskupení, že by to bylo Dead Stereo versus Tommy Rogers, takže uvidíme, co z toho vypadne, no, jsme sami zvědaví. Ano. Tam je královna, tam mává, dívej. Hej Tommy, s cerečkem tvojí. Děkujeme moc, mějte se krásně, Tommy Rogers zdraví do Zlína, čau.
pořádku. Jo, ty to natáčí. Ty jsi to na nás zapomněl. Volal jsem, nebo volali mi z rádia s publikum, tak jsem jim vysvětloval, že jsme v Londýně, proč jsme tady, že hrajeme zítra ve White House a v Poče a že jedem zrovna v klasickém, typickém, sami vidíte, v typical all London old taxi, černý a jedeme na hotel. Viděli jste krásnou cestu, jak jsme projeli kolem Buckinghamského paláce, kde budeme v 5 hodin na čaji s Alžbětou a Elizabeth, jak chcete. A tak jsme jim říkali, proč jsme tady, že v pondělí budeme ve studiu, kde si co si, jak si, tak si. To je vše.